Samozřejmě i nový Fatboy vychází z klasické tatrovácké koncepce, která je ve světě neobvyklá a v podstatě unikátní, to znamená, má centrální nosnou rouru, výkyvné polonápravy, nezávislé zavěšení všech kol a od roku 2002 na dakarských speciálech používané vzduchové pérování přední nápravy. Má delší rozvor, 4300 mm, má odpruženou kabinu, poprvé v historii, kabinu Tatra, má převodovku CDF s vylepšeným řazením, no a nejmarkantnější nebo největší novinka na tom autě je přední náprava s kotoučovou brzdou, takže absolvuje ten nejextrémnější test na letošním Dakaru. Já si slibuju od spolupráce mezi Tatrou a Bagheerou hlavně pevný testovací program. To je to, proč jsem tlačil a proč jsem šlapal za tím, aby podobná spolupráce vznikla, a doufám, že jsme dobře připraveni a že minimálně to auto na Dakaru dojede, a pokud by dojelo v první pětce, tak by byl velmi spokojen. Dakar je samozřejmě pro Bagheeru nejenom obrovská výzva, ale i velká pocta, že ten projekt je ve spolupráci s Tatrou, tak silnou značkou, světově uznávanou, dlouhověkou historií, a samozřejmě náš cíl je vyvinout tu nejlepší možnou techniku pro dálkové soutěže a samozřejmě dosáhnout těch nejlepších výsledků. To auto za mnou teď odjíždí na svoji premiéru na Dakaru a samozřejmě to očekávání je zajet co nejlepší výsledek, i když tam máme i velké obavy a uvidíme, jak to dopadne, protože je tam spousta nových technologických prvků a vývojových komponentů a budeme všichni samozřejmě ve velkém očekávání, jak to všechno dopadne, a držet pěstí.